Na jednom triku šel turista kolem chalupy, před které seděl farmář a vedle něho na zemi ležel pes. A ten pes strašně kňučel. Naříkal, vyl, no prostě skučel. A turista se ptal toho farmáře, poslouchejte, co je tomu vašemu psu, proč on tak kňučí, proč on tak naříká, je nějaký nemocný? A farmář mu říká, ne, jenom leží na hřebíku. A turista se diví, a proč z toho hřebíku nevstane? No, protože je moc tupý, není ostrý, aby vstal, tak jenom leží a kňučí. A mnohdy se tak chováme v našem životě. Mnohdy jenom kňučíme, stěžujeme si, naříkáme, protože nemáme ten ostrý hřebík. Jenom sedíme na tupém hřebíku, který nás nepřinutí vstát a změnit naše okolnosti. Je jednodušší naříkat a stěžovat si na všechny možné okolnosti, na všechny lidi kolem nás, na to, že my za to vůbec nemůžeme, místo, abychom si našli ten důvod, ten ostrý hřebík, který nás přinutí vstát z toho místa a něco ze sebou udělat. Protože pokud nevstaneme a neuděláme to sami, tak nikdo to za nás nezmění. Je potřeba si najít ten ostrý hřebík, který vás přinutí vstát z toho pohodlného či nepohodlného místečka, na kterém dosud ležíte a jenom si stěžujete a nic se svým životem neděláte. Já, když jsem začal podnikat, tak jsem nechtěl být nejbohatší člověk na světě a nechtěl jsem mít Ferrari a velké domy. Já jsem dělal práci, která mě naplňovala, která mě bavila, která mě přinášela uspokojení, která mě přinášela uznání. Jenom jsem neměl ve svém srdci a ve své duši a ve své mysli klid. Klid z toho, že mám postaráno o svoji rodinu. Já jsem potřeboval mít určité finanční zabezpečení, které mě poskytovalo klid v duši, protože kdyby se náhodou se mnou něco stalo, tak abych viděl, že ta rodina je zabezpečena. Prostě kdyby se cokoliv stalo, tak vím, že je postaráno, že je zabezpečeno a to byl ten můj hlavní důvod, proč jsem začal podnikat se zárukou. To byl ten můj ostrý hřebík, proč jsem vstal ze své židle a začal dělat něco navíc ke svému povolání, protože já to svoje povolání lékaře pořád dělám. Pořád mě baví, pořád mě dává určitou satisfakci, pořád mě dává určité uznání a dobrý pocit z toho, že pomáhám lidem a že dělám práci, která je prospěšná. Nicméně, kromě toho podnikám se zárukou pro ten klid v duši, protože mi to dává pocit bezpečí, protože mi to dává finanční zabezpečení pro mě a pro svoji rodinu, kdyby se cokoliv stalo. Jaký je ten váš ostrý hřebík? Najděte si ten důvod, abyste mohli začít něco dělat. Kdybyste chtěli nějakou inspiraci, podívejte se na další moje videa. Podívejte se na moje webové stránky, buď jaroslavorlík.cz, anebo podnikáme se zárukou.cz. Tam se můžete dozvědět další informace, máte tam kontakt, máte tam další inspiraci. Ale začněte něco ze sebou dělat. Dělejte něco pro svoje finanční zabezpečení, dělejte něco pro svůj klid bezpečí, dělejte něco pro svůj životní styl a zjednodušte si svůj život nejenom díky lepšímu zdraví. Ahoj.